Pojďme dál pokračovat v objektech a seznámíme se s takzvanými metodami. Pojďme jenom zopáknout, cože jsme to vlastně doteď dělali. My si vytvoříme objekt s názvem Person 1, jako člověk 1, to bude tedy nějaký člověk, a já mu dám first name, nezapomeňte, je tam dvojtečka, a dejme tomu, že jeho first name, tedy křestní jméno, bude David. Protože očekávám něco na dalším řádku, tak napíšu čárku. Second name, dvojtečka, bude Šetek. Potom, zase nezapomeňte čárku na konci, age bude 34, age je číslo, 34 je číslo, takže nepotřebujeme uvozovky, nezapomeňte, číslo není v uvozovkách. Dejme tomu, že bude mít třeba height, to znamená výšku, dejme tomu, bude předpokládat, že je to v centimetrech, tak 184 cm. A dejme tomu salary, jako plat, mzda, a já dám, že třeba vydělává 10 000 korun. OK, tohleto je něco, co jsme doteď dělali. Když si chcete pracovat, tak jsme si říkali, že jednoduše napíšete console log person 1 a napíšete třeba first name. A ono se vypíše David. Když chcete třeba výšku, tak napíšete zase no tak person 1 a napíšete height, takže výška 184. Takže ten náš person má prostě tyhle ty vlastnosti a takhle můžete vypisovat. Můžete si klidně zkusit vypsat úplně všechny, když chcete. My jsme si ukázali first name a height a ten zbytek si vypisuje úplně stejně. OK, ale ty objekty, třeba jako člověk, tak tady máte něco, nějaké vlastnosti bychom řekli. Že má nějaký křestní jméno, nějaký příjmení, věk, výšku, mzdu a tak dále. Můžete si vymyslet spoustu dalších věcí. Ale jde o to, že člověk nejenom, že člověka nemůžeme jenom popsat, nebo nemusíme popisovat jenom tím, že má nějaké vlastnosti, ale také tím, že něco umí, nějakou činnost. A to mu právě říkáme metody. Takže metody. Co to vlastně je metoda? Metoda není nic jiného než funkce, která je přiřazená nějakému objektu. To znamená, pojďme si to ukázat. Dejme tomu, zase napíšeme čárku, a teďko tady bych chtěl vytvořit nějakou metodu. Dejme tomu, že tenhle náš člověk jedna bude umět pozdravit. Takže tu funkci nazveme třeba greet. Zdravit. A teďko napíšte dvojtečku, napíšete normálně function. A teď ten zápis je běžný, tak jak jsme zvyklí, function, běžný závorky, potom kulatý závorky, potom složený závorky a dovnitř napíšeme třeba console log ahoj, jenomže umí pozdravit. Dobrý, to znamená, že teď už člověk jedná, umí zdravit. Jak to zavoláme? Zavoláme to možná tak, jak byste očekávali, že napíšeme person 1 a ta funkce se jmenovala greet. A nezapomeňte, že funkci, když ji chcete spustit, tak tam musíte mít ty závorky. A víte, vypsalo nám to ahoj. Takže nás ten člověk, ten objekt pozdravil. Super. Takže tohleto je funkce. Neboli nebo takhle. Tohleto je metoda a metoda je vlastně, bychom řekli, funkce přisouzená nějakému objektu a znamená to, že metoda zpravidla vyjadřuje to, že ten objekt něco dělá. Že není popsaný jenom vlastnostmi jako first name, second name, ale že třeba umí pozdravit. Že třeba umí jít do práce, že to třeba vypíše text jdu do práce a tak dále a tak dále. Takže tohleto je metoda. Dejme tomu, že tady bych chtěl, já nevím, jo, teď si úplně vymyslím, třeba počet přátel, tak napíšu friends. Ahoj, mám, pokud zapíšu pluskem, tak napíšu, mám friends, tam bude třeba být číslo 5, plusko, přátel. Nebo to můžete zapsat tím naším kouzelným stringem, to znamená tady do těch uvozovek. Možná si na ně vzpomínáte, xkrát jsme je používali. No a teďkon, když do toho greet dosadíte třeba 5, tak si něco, co se píše, ahoj, mám 5 přátel. Aha, tady nám ještě chybí mezera. Mám 5 přátel. To znamená, že ta funkce může mít také nějaké parametry, jak jsme si říkali. Takže tohle je parametr, tohle je argument. Takže vidíme, že
Za Friends jsme dostali 5, takže ta 5 se propíše sem, když ji zavoláme na tom person 1. Takže person 1, greet, 5, a ta 5 se dosadí mají do toho textu a vypíše se to celý. To je celý, takže když tady dám 10, tak se vypíše, ahoj, mám 10 přátel. Víte, že to není nic až zas tak složitého. Dejme tomu, pojďme si to ještě procvičit. Co kdybychom chtěli napsat další funkci? Bacha na to, že vždycky, když se chystáte, třeba tady po age jsme se chystali napsat hide, tak na konci musela být čárka. Tady to platí taky, to znamená, tady musíte napsat čárku, když se chystáte napsat něco dalšího. Takže dejme tomu, že to bude třeba funkce to work, jako jít do práce. Jo. Tak, jmenuje se to function. Dejme tomu, že tam bude parametr job, jako práce, ten název práce. No a teď my jsme si říkali, že my nemáme jenom konzol. Je to tak? My ještě máme takovýto kouzelný slovíčko return, jako vrátit, že to jenom vrátí. Nevypíše to, jenom to vrátí. A dejme tomu, vrátí text, jdu do své práce, což je takhle. A za ten job se vždycky usadí to, co tady budeme mít. Třeba tam napíšeme programátor. Jdu do své práce, což je programátor. No, trošku krkolomná věta, ale nám to stačí. Takže zase napíšete person 1 to work, job bude programátor. A teď si čtěte, nic se nevypíše. Proč? Protože tahle funkce to work to pouze vrací. To znamená, ona to jako tadyhle, tohle, výsledkem tady toho je, jdu do své práce, což je programátor. Ale ona to vrátila, ona to nevypsala. Víte, že se na to tady neobjevilo. On se to pouze vrátilo. No a když se to vrací, tak vždycky jsme si říkali, musíte to někam uložit. Tak dáme let result jako výsledek. Takže teď kon, díky tady tomu se nám vrátila return, vrátit věta, jdu do své práce, což je programátor, a uložila se nám sem. No a teď si můžeme dál pracovat. Takže teď teprve to můžeme vypsat. Console log result. Jdu do své práce, což je programátor. Ano? Takže víte, že to funguje stejně jako u těch funkcí, jak máme console log, return. Funguje to stejně, jenom se tomu říká metoda a zapisuje se to tímhletím způsobem. Tak doufám, že to pro vás bylo jasný a pochopitelný, jakže to vlastně funguje. Vyzkoušejte, napište a uvidíme se zase u dalšího videa.